Hele, vytršil. Karle, natoč to. Karle, sekni to. To dlouho v těch dveřích překážíte. No nádhera, to se musí s tím kotlíčkem. Pojď ukážu cestu. Ještě hraješ taky v obětávě. Co to máš za nástroje? Já nevím, kde se jde to. No. Ty nevíš, ty smrkáš, ty nevíš, jak Holubicová je. Jeli s kočkou my jsme tam vlastně přijeli, jak spojí. Já jsem tam byl. Vždycky tak nějak dopoledne jsme byli. Pak jsem si tam vypínal těch kolek. Pak jsme jeli. Když máš to bylo nebylo ty jsi vždycky říkal, že máš ty jsi říkal konfekční. Hele, ty máš ideální konfekční dostupně. Teď na kameru. To je tohle bylo vždycky, že když víte, že jsme tam byli. No tady máme ještě. My jsme vždycky nějak dopoledne, pak jsme nějak v sobotu, teď jsem myslel, že tam pojedu dneska, že pojedeme ráno, že si já vždycky šampouše že já nejsem teda nepocházím přímo z Bohu, ale tak pocházím z Vinaři, jste dobrodruh. Tak si to tam znám. Já jsem vždycky jako od nás jela do Pražku se jmenuje do Ténic, jenom jsme se bavili, když jsme se pošli ve městě, tak jsme se pozdravili. No, letem jsem teda přešla já do Škodovky po hodně letech. A najednou v kanceláře, co jsem přišla, přišla já bych zůstala koukat. Prostě nejsem sportovní typ. No a vždycky vyšel a já říkám, jakže se jmenuje, tak mi to řekli. Jakže se jmenuje, já si nemám jeho jméno. A jsem zjistila, že nakonec jsem dělala jeho žena a nakonec teda Svendulko si proti sobě ne, tady Svendulko, no to říká Margo. tak jeho znám teď 27 Já jsem skončil tam. Do práce jezdím. Kuk! Dneska neudělá krok. Teď mě přibral, já mu říkám tak, já už tak teď... No, nevěřím. Teď třeba... Já už tvůj kodu. Se snad přihlásí na 25. Abych je vyprovokovali, to co máš za mě, taky už. Teď oni, co je to, 20 kiláků. To člověk odvěde vždycky, že jo? Oni na to chtějí 400 startovní, jo. Vem si, my jsme měli 3, aby jsme si dali závody jako rodiny. Aby jsme měli večeři, aby jsme měli 2 večeře extra hotelu. Ale snad abych je vyprovokoval. Jenomže ono, ale ono. Už jde, teď vyčerpí.
A tím si tě získal. Nic se nemusel. Všechny píčově, by se dalo říct. Ale já jsem nevyšli to, že se k tomu otevřeně přiznáme. Byli lidi, kteří by maprovali. Počkej, teď neuvěřuji. Příteli. Jsi zápřen. Já ho uvolním teda. Čau, kluci. Když jako je nezapomněl, že jo. No a pak příteli jsme na Milanovi. Ahoj. Počkej, já ti jsem přihodil nějakou holku. Chci to říct. Mluvím se půl hodiny. Jak to tak vybaví? Už to tady vanilínové smrad. Já jsem si takto. No předtím nás na to jedno místo. Ne, já s ním je citlivější. A je jiná, no. Ale je to fakt, Přesně. no jo. Myslím, že to patří. Ne, člověk to bude podle sebe. Jak se to rodičů snaží. Přišli objednat tady malý čepujou. Malý není, malý se nečepuje tady. To říkal Davidkovi, že si dá malý. No, Amerika. Na divan, nebo na divan. To je vymačkaný, tady Pepík se dává s těma holkama neklíně. No tak normálně, on to zvoní nasázel, to jsou hrozy, a teď je zase půjčená, možná, že mi to dolívá vodou, vy? Když vyplakuje se No, ale fakt je poučená, dívej se. Tady jsem. Nebák, tobě ta žravost zůstane. To se ti dám jen zase, ty sviňáko. Že jsem ochutnat slivovici. Já ještě ochutnat. No taky, tak jsem nalej. Tak to vypni. Už jsem to vypnul. Jdeme. A žereš pěkně. Ne, já hledám slivovici. Hele, pane, vy jste od TV Nova. Takhle to tam dělají, jo. Stando, my jsme ji přešli, my jsme ji měli za zádama. Víš tam, ty vole, jak chlastají, ty vole. Jsou pravíti. My jsme tady ve dvojce, pane, jo. A my pijeme kafičko, jo, tady. A vy tam vedle. Tam jsou Nám je jasný, my tam jsme alkoholici, jo. Tak jo. Jinak byste... Prosím vás, vypadněte, tady se nesmí točit, jo. Abych ani neprál, že kouřil, ale tak teď mě přiskal furt. Zas mi rozostřil tu kameru. Poté jsme kouřili spolu. Kameru, já ti namelu, jo, nameru. A ještě jednu! Za mě! Ještě jednu za mě! Pořád! Pepo! A takovou, abych dal ještě... To už je pozdě.
Jo, takhle. To jste dali po. Dáme si nějakou líznu. Kluci jako květ. Že jsme Pražinko, zvíní se z toho pouta, pojďme si na. A všechny pány plakali a my pádesátnici i radost pohledět. A jim Hergo, sakrament, a to jsou 35. To už jsme překonali. Ten plzeňský regiment. Sátně. Chlapci jako luk. Co si dá? Pivo. Já mám nápad. Pane, vy jste od ty nový, jo, zakazujem tady točit. Rychle. To spustila kole. Hele, kouse. Hele, Věku, koho se má zvozil v Kotěšicích v těma příkopama? Tebe nebo Milana? No to mě. Tebe, nějaký. A co je s tou Slivovicej? No tam je za tebou. To jsme byli spolku. Jsme mu volali, tak co pojeme. No, oni malý. Hodně malý, no jo, no to je ono. Jej, ty to nes... Chlapci, ochutnej kompotovici, mojí výroba. Kdo to vyráběl? Moje. To je výroba jak hrom. Rozdáváš k tomu Jardu hole nějaký? To Je to bílá hůl. hele, opři se osou. Ty, to je nějaká Z síla. kompotu. Jo, není to tak všechno. No jo, je to z kompotu, to bude hrozný. To je krásný kluk. Já ti dám půlku, abys to neměl celý. Ne, dáš si víckrát. Kuci, kde máte vy? Co to je, ty To je Calvados tohle. Kde nemůžu přepnout ty vole. Ale To nemusím čukat, to už jsou cítit, teď jabka. to jsou jabka jako hrom. Je to cítit, jako čerstvý jabko. Dobrý. To je taky tvoje? Ne, to je tady z toho, z Roudnýho. Spalírný, dal si jabka a oni vypálili, jo. No, já jsem nedal nic, jo. Já nevím, jak to chodí, jo. Ale příště rok může být. Cítím jabka. Příště rok může být žádný jako Slivovici. A ještě mám jízku, teď mám hodí 300 litrů moštu, bez šlupek, a to někdo nevyzvednu, tak to malinko přisladím. A já teď budu mít svých takových 150-200 litrů, to nebudu lisovat, to nejde. To jsou nějaký letní jabka, to jsou uspět, tyjo, ono to vyjde, tam bez lisů, jenom našrotovaný, mrsknu to tam. Udělám porovnání. Koukáte ven, jo, tam nic není vidět. Začal jsem pěkně oželej. Ty jsi dobrý člověk s tom. Že ne? Já to vím. Nemůžu. Co vy jste to stydili? Ale. Pepo, teď jsou něco přišlo, tady byla přehánka. On tady povídá, ale jenom tam. Přestože má vysoký strach, že mi to ten ovšem, ale 4, ale dole to tam
A to máš 60 pase a 90 tady, jo? Nebo co to je? To nemá tam, tady ještě musíš kočet. 90 musíš víc. Na 110, na 60. Ty máš víc. Tady máš... Neříkám podmírák, To není podmírák. 60, 90. Protože... Třeba jak jsou ty míry. 60, 90. Jenom si, že tvoje tlaky se projeví na tlakář. No, protože ty máš velký tlaky, že jo? Je to tam? A víš, jestli mám vysoký tlak. Jo, asi jsem přitlakovaný. To už je takový. Počkejte, ještě na kozy. Tanda má taky vysoký tlak. Počkej, papíry. Sorry, jo, vždycky a jenom vždycky jsem ho nachytal u jídla. Koho? Jardu a Milana? Jardu. Jardu? Jenom beští. Ten kdyby mohl, tak sežral i mě. Děkuju, Kájo. Teď najednou nabízí, jo? Aby si toho někdo nevšiml, že to není on, jo? Košter jeden. Vykoupal všechno. Maminka chce taky vykoupat. No, co jsi říkal? A tak tam jednou, to jsme si dali. Najedli jsme se, napili jsme se a taková práva, že on měl chystání kungum, aby měli čistý právo. Ještě ti dáme tyčinku. No tak Bude oblíkat. Zas bude mít celý vodník. no, teď jo. No a Martinček půl druhý zase jel, nebo půl třetí jel do redakce, víš, takže chtěla, aby mi něco upekla. To se mu tady líbí. A já ten jeden Jsem tady. nemám Já mám půl litr. nemám. Nějakého kamaráda, on má garzonku, který mu platí tam na to. No, Davide. 800 korun platí mu garzonku, no to je zatím jak uměj, no ale nevím. Lítá tam nády, jako Tady špitáme o boleslavských Jo, si zabultéry. tím nemá a Martin jde přihlášený s lidmi. Dali. Pane, ty tady já jsem si asi dali. Já myslel, že si chce... Ale já jsem měl nějaký ten káva, ošklivý. Tohle mě nedělej, babo. A my jenom čpány tady. Máš ho krásně schovaný. Standa Bude krásně. Standa si na konzervovaně maximálně to, že tu samici přived k samcovi. Jenom já mám ráda bílý. Pepino, půjdeš? A stejně se nám to všechno sežralo. Jdem na kapry, jdem na kapry. To je nějaká bejkárna. Stando, počít točit, to je nějaká bejkárna. Tam mají nějakýho kapra? No jo, Já jsem se tam byla jednou podívat. je to chcípák, no. Viděla ty ceny, Tak ono to má taky šupiny, že jo? Kapr má... Byrek si tam podepsat, podebatoval s tou. Ale krásný, ten má úplně Není to stejný, Stando. Stando, vypni to, prosím tě, a vysvětlí
Karas kapely, jaký je rozdíl? Ono to je skoro stejný, Ale není to stejné. když to je malý. A Karas dělá blu, blu, blu? Normálně sousedka mě znásilnila do hospody. Já do hospody nemůžu chodit. Ona mi chtěla. Je tady přirozeně? Tady mě normálně. To jste dal něco pěkně plošvih. Tady, ty vole, tady se zraněli, tady jde dva. Ne, ona myslela, jo. Jak cukneš, že jo, tak ho máš v kalhotech. Můžeš jít do hospody? A pak jsme si podle těch schodů také jako dosáhli. No a tam jsou... Ty jsi mě zachránil. No, tam je kostele nějaký zdravotní, tam jsou... A pak ještě dál dovolně. Ty varo. Už je to tak co ty, holka? Michale, ona tě propustila, to není možný. Ty točíš pivo? To ještě pomáte ty bandy, jo. Si zasloužíte něco nového. Nebude mít strýk. Na těch se zase spalo. Můžete... Míra Švedler. Míra. A kdyby to bylo před dvě vesnice. Jaký jsou? Ty, prosím tě, nešet. Zopy to, ať může natočit. Co bych... A dáme to takhle na štort. Nejdo! Ty jsou měli kdysi úplně rohovou lavici. Zopy, prosím tě, pivo. Máme kulatý. Je to hrozný, je to teplý. Ne, mobilej. Na baráku, takže bych zase chtěla... Vypím to. Ten kulatý stůl bych třeba nechala. To je umělecký, tohleto. Jdu do pita. Ale a to táto pojáchy normálně. Hele, vlastně jdeme kdyby. Okamžitě druhé bylo. Kde jsi nekůvec? Není, Karolinka říká, že spí. Že má vím, co mě čeká. V životě nemůžu. To je jak já? Jaká já tady? Ty vole, to je mě... Víš ho sviděl, a už se nás točí. Může mě normálně vyšát. Včera jsme přišli, byl Jak nepiješ? Nepijou. Ale zaměřil se. Tak já jsem říkal, hele, už vždycky jsme nebyli. Ladio. Nevíš, no, tak To byl ten syndrom, nenažraný Jarda. To je zvíře, to je... Já? No, povídej, no, chvíli. Nedáš tady... Zkus to. Ještě chtěl pořád hlad, já to chápu. Aby se ty konzervy neskazily. Ne. Víš, já jsem hodně jet, to znamená přivezli pro všechny. Málo krápal. Ne, takže já když jsem hodně snět, tak oni z toho měli podíl. Třeba. Jakože jsme se neotrávili, nebo jak to mám rozumět? Něco slavili. A já jsem jako říkal, ještě by vám přinesli vící. Tak se správně obědoval. Musel jsem držet nějaká úroveň. No dobrý, tak jsem mu volal na mobil. Fakt je ten, že Standa mě naučil pít víno bez vody. Tak jedem, no. A on říkal, no, já jsem šel spát půl. V životě vodu ve víně neviděl. 3:45. O obědě. Já jsem byla hodinu. Šminerále jak... Tak přijel domů, jak jsem přijel podívat, jak Víťa Zalek. No a ty jsi přišel asi za 2 hodiny. Ne, ty jsi na to přišel, když jsi mi tam kradl tu krůsnu.
Tu krůsnu, jak jsem nosil víno nahoru. Furt mu bylo divný, že chci chodit já. Pak na to hajzl přišel. Nebuď smutná. Já jsem snímaný. Máš se příjemně. Nejdiný čeče. A ženo, nebuď smutná, že mám to pívečko rád. Máma čeče. Dáme do toho Ferneta. Já přijdu ze sauny, tak vůbec to. Citrusa. Nám to Mám pivo. Když ty mi nesvětláš takovou písničku. Jo, to je ono, jo. Děkuji. To dá rozum, že mám tři Já tomu vysvětlím chvilku teda. Děkuji. Já jsem myslel, že ty Jenom u tebe, jo. Ty jak mutuješ, ty vole? Přeskakuje. Já někdo po 50 se nebyl už 50. Všecky. Po 50 se začíná dětinčtí. Jde do puberty. je pravda. Můžu si jít sama. Ne, to ještě musíš nějaký rok počkat. Ne, ale co bych čekal tak dlouho? Je pravda. A že budeš mít žuby. Ještě 50 je nebezpečná, ty já jsem se to vyredukoval. Ne, že bych byl línější. To by se zvedl lákem. Ne, ale otec vždycky říkal, že ty habrovatěj koule. Jak ty habrovatěj koule, ty vole. Pepo, to tě pěkně natahujou. Tak se ty vole, tak se mě vátěj, ty vole, to je jak výklad, ty vole. Já nemůžu ti Na pádem tohle zpracovat, ty vole. vzpomínám vždycky. Nemůžeš běhat, protože tě vynáší do zatáčky. A je tam ve strojky, že se omlátí. Co takhle plošky? Ale Slinko, Já bych musel mít suspěty, ty vole. O 50, když chceš běhat, musíš zásadně se suspětit. Třeba normálně z 50 běhat je blbost. Tam už musíš běhat na vychcenou. Všecko zkušeně, víš. Nerachtaj do koule. Jo, je to. Jo. Tomu rachtají žaludek. Byla tam ta přípona. Byla tam ta přípona, to se říká. Jarno, to máš otcovi slova. To jo, to bylo. Hele, tamhle. Ještě mu chybí, aby říkal slečno, s váma bych chtěl mít kudrnáček. Ne, slečno, kdybyste mě chtěla. Kdybyste mě chtěli. Otec vždycky říkal, mladá paní, kdybyste mě chtěla, můžete mě mít. To se u nás ale neříká. Ale říká to. Tak to si nepamatuju. To se líbilo hrozně Pepčoj. Slečno, Co by mi někdo říkal, že jo. U nás se To by bylo... každou chvíli něco povídá, ale tohle se ještě nepovídá. Jo. ale Jardo, tuhle teorii používám furt. Můj nepošťávý. Zuzka ti pomůže. Ahoj mládenci, kteří jste jako já, nemilujte. A pomilujte, pošpásujte, lásku jim neslibujte. A pomilujte. A ten, kdo má peníze, ten má soužání, a ten, kdo ji nemá, ten ní nám je to jedno, nám je to jedno, my peníze nemáme. Televize Nova. Díky moc. Ještě mám prepíjat těme Haneško. Šup tam, známa, kdo nevyhrajou, šup sem, šup tam, nám už je to fuk. Hej! Čaví bábě, dáme, a my barabara. A my holce dáme chlapce, a my ho milovala. Šup sem, šup tam, nám už je to všechno jedno, šup sem, šup tam, nám už je to fuk. Hej! A ty stará mámo, vyraď se.
Co říkám? Tam byly fanfáry, všechno připraveno. Jo? Televize nová má tak. Ale zase otravuje ten chlap. Kdybych viděl, že stejně jako... Nevím na který. Já to tam vrátím. Vracím to na stolek a televize nová. Jestli jsi neměl nějakou Pičku, nezač. Já jdu za tou. Hele, za špina. Akorát. Já tam bys tam Který? Co myslíš, že nás spacák? Na co spacák? Který já hrál fotbal. Jo, prdele. Máš pravdu, to je rozumnější. Ty kluci, který na ten hrál ještě do Jara, tak vyhráli nějaký stavský den. Já jsem říkal, že já já umím oni mě tak ubližovali, hele, když jsem byl malý, v tom kočárku. A málo, to říkám málo. V Chotěšicích se tam osvědčil. Tebou se zkrásili koně. To příklad s Mirkem, ne? Koukejte rohy, vole, to by po vás zůstalo, vole. To udělali, jo? Hovno, to ti dává Mirkem, hovno. Já musíš zahovat, já jsem se zapěl, kterou život nikdo nechce, vole. Co je to v úterý? To bylo Furt jsem byl na palici, vole. Jo, Vozík, no. a tam ty... Oni tě mají na světě. To u nás není To bylo hvězdář, ne? Prosím tě, já jsem informován, prasátky nerosoují. Jak se jmenují? Pepo to pivo nějaký divný, že starý. To je větrá. To je. No teď jo. Ale chlapi si nechávají točit. To byla generace, ty se uměli bavit. To byly... Jako dělá Chotěšický. Co ty se bavili s tím, že kdo sežere nejvíc bustu v hospodě. To byly show. Já, vole. Můžu vednout na mámu. Karle, vypij to. Karle, vypij. Televize nová nesmí natáčet, jo. Je to možný, kurva? Tak krásná prdel. Tak krásná prdel. No, natáčej to. Ne? Já ji tam ještě... Každá holka po ní vlítne. To napadá. Ty, ten pes odešel. Chudák je celý utráven. Co mu taky zbývá v té lidské společnosti. Už to nefunguje. To je prdeli. Počkejte, já jsem něco provedl, ale nevím co. Kde se můžu vychcat? A někde na vlouce. Ale ono to je prostě něco zmáč, blbýho. Tak jsme se vrátili, víte. Teď tam samozřejmě, halo, kde jste byli, pánové, víte, to 200 metrů a na metru, ale co to mělo dělat. Tak jsem si vlastně... Tady jsme se viděli. To si tady poprvé. Hele, ty jsi taky Já jsem šťastný blbec. Ne, ale šťastný.
To si volně přeložil. On si to přeložil. Volně si to přeložil. Já jsem svědkem. Já jsem přírodní tady šťastný. To je taková akce, to děláme tam z Pržovku, to máme za jedno odpoledne, pak za další odpoledne. Včera jsem si naposled zahrál. Ty Smržovce to vezem Naposled, jo. Naposled. To jsi si zahrál. Spálil striko potom, nebo co? Boty Naposled, jo. Třetina. Batunkovi se u mě zastavil. Já jsem tady říkal. Nebo musím že. Oni toho mají málo, ty. Nebo pletou. Oni si užívají, že my nejsme doma. A to normálně to co dělají, jaký den normálně, že si užívá. Užívá mi lidi. To pak snad neměli tohle snímek ani vidět. Ne, že mají od nás chvilku pokoji, že si toho baronku. Já jsem nechtěl jít, jo, protože znám Libora. Jo, on potřebuje své zázemí, ne, hlavně pořád ne, šla Jana von, vím jak, on je strašný, jo. No on je strašný, to je pravda. No, já standard, tak jsem šel. Jsou mladý, jo. Já si když si vzpomínám. No a nakonec jsme skončili, já se Standou a s mladým. Ale perfektně jsme, ne perfektně, že jo. Člověk musíme mít pohled na ty děti, ale jo. Je fakt, že Libor mě pořád zve. Člověče, to nevím, tomu asi pustím, aby se chyt za frňák. No teď jo. Můžeš prohrát nebo vyhrát, tak o to nejde. Ale zahrát si. Mně padá nějak ruka. Jak se to možný? Takhle to je rozmazený, takhle ne. Hele. Ještě mám prepírat tě bagalánečko. Kontrarozvědčí. Tanečník. Pane ministře. Tanečník z Byčnice. No nezlob se na mě, ale pan ministr normálně se má věnovat míčovým hrám. Kando, zase žeru. A proč mi to říkáš? Já to vím. No to ví, no. Jsem. Brácho, a cikánku jsme zpívali. Protože Michal se vysral na to, za prvé umímá. Počkej, ty máš moji kravatu, ty máš můj diplom? Tvůj diplom. Nekeci, já už mám 2. Já jsem ministr stavebnictví. Nekeci, ty jsi to tam uklidil. No to jasně. Já jsem si myslel, prý Štěpánovi, Ne. ministrně kontroly, normální Renka, normální Balcanová. Rozumíš? Nekeci, ty ho máš u sebe. Ty jo, to budu muset chlastat znovu zase. Já jsem teď mimo městu, já nevím, co to je. Ne, my jsme založili před 3 týdny. Ministr stavebnictví. On se neposlouchá. Žádnej blbec. Já jsem ministr stavebnictví. Jste se stali v Rovensku. Kurva, Kuňa, pardon. Mirka Podzimkový, jo. Ale to je přítelý. Já tady mám To jsou dokumenty. No jasně. Která to vzala všecko. Vzala všecko. Ty jako kdyby jsi měl zkušit, když to nešla jsi. Teď si to zapomíná. Jo. Já mám to vědět. Ale ty jo. Ne, Zuzko, prosím tě. Pojď mi dát kus.
Nech toho. Tak. To je vejk. Nezapomou. No tak tam ho nepotíkejte. Ale neboj se, prostě zapal mě tady jako zapal mě. A tady je celá, tady je půl. Tady je klík, tady je kluk. No to je. No, Zuzko. Tetko, Zuzko. Ne, já potřebuji, abychom měli vypsané. Ale on se bojí, že má Pero má vypsaný. Ne, já ho chci mít vypsaný. Strej. Jako Pepik jako. Já ještě nevím, jak se Pepik spí asi. Ne, anebo je tady, no starý. Mladý tady žádný není. Karla, natoč to. Natoč to. Vidí to? Zvuky, kurva. Kde to mají? No nevím. Já na co koukáš? Hodinka mi stačila. Na co? Já bych si dala... Co bys si dala? No já nevím, co máme tady. Ten bílý víno tam je, není. Bílý víno není, červený víno taky není, to je bordel teda, ale je. To je teda bordel. Ale je. Ale to si šetřit, jako. Já si to pošetřím, nebojí se. Co zpívá S-půl. Musel jsi mu to naučit. No. Kecáš, ty jsi naučil mě dát S-půl. No, on si vůbec nespomněl. Oni jsou ty to skvělý úplně blbý. Říkal, mě to před chvíli ale naučil taky. Ten čuměl. Tak mě roky na vod. Co? No to ještě tak by chybělo. Ještě já ti to ukazovala. Čiču, jo. Tam vyšle klíčka. No. Fakt jo. To jsou králíky placi. Tak Stando, tak mě No děti, jo. Nech toho. Hele. On se z toho vyklube. Co dělá? No tobě to říkají vnuci. No, ne, synové. By jsi chtěla udělat novýho, tak jako... Taky máte takový, jo, synové, jako já. V pohodě vycházíme, jako nám nikdy nic takového v životě neřekli. Ani vnoučata nemám vnuky jako od 17 letého až po vnučku 8měsíční. A žádný Vražednou. A 20letýho a vnučku 11 letou. Já mám 6 vnoučat. My 4. Ale Jednomu je 22, 23, druhýmu je 19, 20. ale mě ještě ani žádný vnouče, ani dítě neřekli, jako vy tomu nerozumíte, dneska je jiná Ne, doba. to spíš od když něco řeknu, říkám, mami, dítě je jiná Takhle, my jsme se modlili, on tam zase... Co tam zase scháněl závěrek si, nebo co? Jiná doba, že jo, to je vždycky tak. Co tam scháněl závěrek? To bylo molka za to. Co dělá, baba? Ježíš, počkej, to nemám opět. Dobrý. Člověče, ty svoje nepřeješ. Nebo jako si chtěla tím říct, že jako by si mohla se na něco mladšího, takový nestarý ruští, že má doma, viď? Pak jsme šli také za Ale babi nemrece, jo. Kde máš ty jako? Ne, ty byš tady. Ne, to jsme se nedočkali ani o
příjemná. A udělám to. A vlastně prodáváme furt strašně, to se strašně prodává. Jo. Třeba o ničem. Nevrátí se nikdo ani ty. Ani Ne, dolů. Jí dali prostě 2 To si teda prošu, já tady jsem, co by už nejméně 5 lidí tam šlo. A uvidíte, jak to budou. Ne, co by jdu. Já si dávám co by jdu. Hele, já jsem Ne. A jaký? Babička přece spí, ne? To dá rozum. Podívej se, kolik je hodin, tak už musí babička spát. Babička chrápala nahoře, protože jsem se tam šel ani podívat. Nemáš babičku? Hele, vy kudlánky. Tak no, já to dám tu byt. No, Já? Medaily. No proč mě? Proč? To je drzá. Co jsem se natěšil, medaily by si zůstal. Státní svátek. Pan Svátek se hraje na to. Járovi. No, mě to nejde přes ucho. Jo, takhle to bylo. No, ty jsou... Hele, teď jsme se mnou říkali, jaký jsou co jsem se načekal na tu medaili. Co medaili? Vůbec ne. Jo. To máš ty, viď? Tyjo, ty mě normálně převáží. Bohdová soutěž. No, dítě, jo. Kam to jdeš? Já přeložím tam. A Bohdan Ne, dítě Pedro, nech to bej. Přeložím to, co nesoutěžila. Nech to bej. Už to tam bude nakonec hořet. Teď to není, teď už je to vásený. Nebo to je další program. Ale není to uvasený. Až se to roztopí. Vyhlášené. Hele, to je ty No ale kudlánky mohli byste mají. nám to dát na hlavu. Aby jsme zjistili, diskreditovat rodiče. Hele, bílá. Dej to na hlas. A zjistíme, která je mis tisíciletí. Jestli to není houková. Dělám dokument. Ale nachodí jak Bůh s námi. Aby to byl dokument. To jsem v životě ještě takhle to neviděla, že by jako co úplně ožral hlavu. Koťata. Milí diváci, tentokrát vás cykl filmu Propadnutí zavedeme do světa průkopnických začátků motorismu ve filmu Dědeček automobil z roku 1956. Stanete se svědky prvních mezinárodních závodních Ale jako musíš říct, hele, bábis, mě pojď, já ti uvažím za tím kafe. Dobře. Všechno lepší. Oni zdraví. Takhle mého volku jsem se ještě nelíbal, protože ani nepamatuju. Jak to bylo žhavý, tyjo. Dík. Co to je za dobrotu? Já jsem tady tajná kamera. Skrytá kamera. Čau, čau. Ahoj. On snad přibral ještě trošku. Mám žízeň. Základá jsem s tím vlastně ulici. Já jsem jim moc neseděl. Čau. Tyjo, tam mají být kozy, ne, a ne koně. Je to možný. Chodíme. Říkej, předvatel, ty se tam hned chytil. Hodně zdraví. Racho. Čau. To je ještě jeden velký takže jde ze psem. To byl můj sen vždycky. Ahoj, Jak to víš, že to byl můj sen? Mámo, ani nevíš. Dobrý den. Ježíš, Pepo. No tak se koukněte v druhý straně. Máme tě pozdravovat. Ještě víš? Pozdravovat tě pod matku. Ukažte se, Děkuji, paní. Ukáž, jak to je to krásný. Ale tam
Ještě oba dva, když to, tady staré. Takže hned to tam naleješ. Hned to, počkej, to tam. Jo, ne, to tady ne, tady by to spadlo. Pepo, nazdar, člověče, chlape. No, Ziku, já tě neviděla. Máme tě pozdravovat od Mátlu. No to, ahoj, rád tě vidím, dobře. Pepo, ale smrv, a ještě čo? Ještě do pracáku. Ano. Ještě 1,50. No, dobrý. To je moc. 50 vypadá jako no, ale je bavíte 50. no, ale ten boj, jak jsem blbej, protože jsem naředil moc věc. No to je teda. Racho chtěl tragédii. Měl si tuhle podě bratku. To bude dělat Racho, to můžeš, no ale tobě se chce. Kašli na to. Ale brácho, mochte si šťůby se záhul. Já tady jenom držela stůl. Já flašku. Jdi na prčic. Vždyť Marie, ty v tom máš prsty. Potem, že jo? Tenkrát v záchraně Borise. Borisku, potem hodili přeci k těm. Jo, vám, jo. Jo, k těm kuřatům. Jirka, ty jo, teda jsem saně. Taky proč jo? Tak počkej, hrdinové mečí. Ale no, na tom ne, to měl nejčí tepla. A to se, pivo se. To se vypláchne pivem. Je to nádhera. Jo. Pepo, máme starosti. To je nádhera. Je vidět, že u toho filmu byl málo, ale ty se furt otáčí zády. Jo, teda. Ale, vidíš to, teď to je ono, teď to tam. Co tam vylezlo? Nahatá ženská určitě. Jak to moje, a ty, jak první český. Jo, obrázek, aha. Ne, nic, já to teď nechám trošku. Tak co vám mám dát? Kavčo nebo něco? Ne, tak jakože. Jo, Verčo. Ale Honzik chce sekat, to bude dělat Racho tady. Ne, Honzo, ne. Ne, to. Tak až večer. Tady je výhoda, že když spadneš tak na zem. Tak na zem, tak nedaleko. Teď jsem byl přes starej, a teď to seknu přes novej. Něco vám musím už honem přinést. Bacha na vrchní. Vrchní. Já teda naplním tohleto chlebíčkama, koukám, že zůstce jedou. No nevím, to já jsem to od začátku. Tahle brácho je Honzo, pojďte si. aspoň k 50 sedíš. Dáme ten, co jsem udělal asi 2 až 4. Já bych pro ně šel. Já ještě pro ně nešel. Vaše fabrikacione? No, to až za týden. Za týden máš? No, ale to tady nebudu. Tak na tom. Nedám se, Taťánko. Jeli. A dáš si? Pojedeš nebo nepojedeš, nebo co? Ale Klidně. Já musím stát. No jde to. Můžete? Jednou, ty budeš lyžovat? Už mi lyže. To chtěli tady kropy. Ty, Zuzino, jak ti to sluší s tím hafíkem? Jo? No, musíš si vypilovat. Já myslím, že to jsou sjezdovky. To jsou sjezdovky, ale Dáš si to Nika? dá se i běhat. Nika udělá. Já nevím právě, jak Slivovici. Mám becherovku, děláme takový střík z becherovky. Někdo bude muset řídit. Hele, kdo si dáte kafe? Dobře, tak jeden malej a pak už nic, pak už bys jenom tohle. Jo? Dáš si kafe? My máme s Alenou takovou specialitu. A teď ty ji znáš, to už jsme jednou dělali. Ten likérovej. Čaj, ty nechceš kafe? Tak je, a co ty si dáš kafe? Ty nic. Ale tam mi to musíš pomoct odníst, jo? Tak 2 kafe a 1 čaj. Chtěli si mě nechat na internet. On nesmí chlastat, a myslíš, že teda ne Co to? povídáš o chlastu, nemluvili, nesmíš kousit. Aha. Já ještě musím skleničky přinést. Máš to pravda, tak jo. Maru, jestli už chceš, tak mám tady čistou jednu na. Jestli si chceš už Jak to dělají jiní lidi. Jo,
Já nekoukám na mladý holky. Ne. A kdy tě to přišlo? V kolika letech? V kolika letech tě přišlo koukat na mladý holky? To ještě nepřejde. Nikdy tě to nepřišlo. Já odejdu. To je moje poslední roky. Aha, až poslední taky, to ježišmarja, no to si ještě s tebou užiju. Teď tady šli. Kamarád Renková s tím kámoškou včera, Milovinkový. Já jsem tam byl zády k tomu, k silnici a mu říkal, ty vole, otoč se. No a takový kucáč krásný. Když to jsou, by mohly být tvoje dcery. Prosím tě. Jídelka, tak kolik to bylo hodin? Tak to nebylo špatný. Aha, už v 7. Babička řekla, že nikdy v životě. Zapomeňte na španělskou, že v životě to na vodička říkat nebudu. Oni správně věděli, že jste ve špatnou. Celá vesnice to věděla. Já bych se ani španělsko nepamatovala. A já když jsem přišla do krámu, tak už babička šla naproti, jestli by náhodou Dášena neutekla. A u pošty už na mě čekala. My jsme byli ve Slapech, to si budeš pamatovat. A jinak Co bych ti dát? ale já ti řeknu. Zuzko, chodila jsem s ním na procházku. Tady na časně, anebo tady je v jsem pověsila. Tady je Vyprošťování psů. Měla nádobí, pekla, dělala kafe. Slep já dát. Já jsem si oddychla. To byla neděle večer. Ale Bracho, ty už ani nevíš, kam máš chodit chlasta. Já jsem zachránce. Jo. No teď ty na tě žloutou, to už je k ničemu. Ne, abys mi osekal mrkev. Honzo, co je nad zemí? Odchod. Kromě jabloní. A můžeš i ty jabloně, Jardo, že může i ty jabloně posekat. To nebude. Já to Vyštrachala ven, když tady babička ji všechno zabednila, aby nemohla nikudy ubít. Tak se vyštrachala, jak je ten kiosek na plyn. A plot, no tak jo. takovýhle místo a tam ona se ti vyškrábala. No tam se nějak opřela člověče. A vylezla a my jsme tady seděli. Jako přes plot, jo. To když řeknu Zuzce, že nikam nesmí, tak taky takhle normálně vypadá. Má opoukaný. Zvuky, jo, a supění a škrábání, tak ti koukáme. A ona se tam Dáša vynoří takhle za plotem celá šťastná, že se dostala nahoru. Dneska taky koukla. Chtěla skočit dolů. Dášo. Říkal Pepa, že vyrazila plaňku v Madějově. Dášo, pojď. Pašel se sám toho. A já jsem nemohla na to přijít, kudy utíká, víš? Tamhle jsem to zabednila
Taky Mrka potrhala No takhle, já jsem, Kolářském Slepici. ta jedna paňka byla, když jsem kosil, taky tak jsem to vzal s paňkou. Ke krejčům, že jo? A Slepice zas od Kolářské, taky někde utekla, ní měli je zavřený. Nemají mu tíkat Slepici. No je možný, že se Ale přední šel půl do auta, myslím si, a sektal třeba a sváně jsem se dívala, jestli baba bude po mě volat, nevolala. Kde jsou ty bavady okolo? Ty ještě? Já jsem ti právě chtěla psát, protože mi to... Ještě já? Já jsem to napsala, jo, a mě se pak došla. Ty Belgičani, ty je pěkně vypustí. Pojďte, dámy. Pojďte dál. No je. Všechno nejlepší. Ježišmarja. A to pak ještě tam něco přijde. Ale nemusíte dělat. My jsme... Ty taky. Všechno nejlepší. Hele, já jsem to, na Líbáni jsem zástupce babičky. Ale to je mini. To jsou počíštěné. Tady je podané. To jsem mohli potom takhle jako fotku, ne? Jak mohla taky. Belgičani zase. Jo, zabalím až pojď domů. Na těch 1000 malých lesků, nevíš, který to Dal to na ty oči, to Můžeme takhle? na to oko. Kdy to jsem, tam je oko. No, já tam na nich Za ten přijde. Nazdar. Dokumentace, čau. Čau. Ty neviděl, nepamatuji, asi 20 let. Nemáme na to. Čau. Ženská. Tady. Dráko, teď je poslední kolo, pak to jde. A kde jsou tam? Ale, může po něm. A co ty máš zrovna? Já jsem vždycky tam viděl, jak tam ojel, on to Typický chlap. Honzo, vem pivo. Já tam. Hele, už tam jde, jo. A teď si navrátí. Vyvolil mámu. Jednáš si šel. Ještě mi dáváme, takže vrátku. Jak já jsem... To je ten Calvados, když já jsem do Německa. Aha, tak já jsem přelítla. Někde v rozdělovat do svého manžele vždycky přijela. My jsme teda stali po svůj Máš tam a teď byla učitelka nějaká ze Smíchová, Marcela se jmenovala. No ale všichni jsme ti přišli na pokoj, 3 postele. Tak by to říkám já. Ty Molino, seš. Jsme v obraze, mami. No, teď já to vím. Ježíši Kriste. Počkej, na tohle se vyplatí. No. Mám prosbu. No. Mluvím to za sebe, no to bude bekárna. Ale když jsme slavili narození Brachovi, Cože? tak tam byl Pepa. A Máme doma. My to máme tu kartu. To máme doma. No vy máte i my 50. No, to máme. Všechno nejlepší. Já tady budu spát. Kdo tady ještě s tebou? Sám? Sám? Já musela nějakou Počkej, kamarádku. Honzo, Já musel nějakou kamarádku, jestli přitáhl. Dejte mu nějakou... Ty jsi mě seznámil s nějakou ze sídliště, já to tady moc neznám teďkon. Už je jiná věková skupina. To je potenciální, když budeš si čepit, Co? Dejte mu nějakého prťana, ale já nevím, co dáme si Ne, to ne. Styčku. má rád sladký. To není sladký. Honza, ne? Je to rád, už je teď Večera. co jsi nápadně zavodil? Čeče, hele, brácho, ta naše rodina, to se, máme ty geny po co všichni to spojuje na nit s nějakým jistým pastem. To je krásná vlastně. A to je hezká nit. Víš, jak ten by z nás měl radost, víš? Ten by z nás měl radost. Co jsi si
dětský sníh a mládí prudský hřích. A něco moudrých věd, co měl jsem znát. Jak se to pohybuje najednou? Já ti dám to když zrála promízla, ale jako říční proud, štípy hor, co nejdou překlenout. Krásnější svět mám nebeský bran. Měl jsem rád stín stromů říční hor. Necháme. Štípy hor, co nejdou překlenout. Krásnější svět tak dobře. Žádný synář, žádná kašička, párečky, Co teď? A co já vím? Já skáču tady jako koza. Škoda filmu? Jo. Nech to na babku. Ale teta by si měla zatančit taky. Teď se tak provalí, že nemám tancovat. Já na nohy nebudu brát záběr, nebo možná, že bych zkusila? No jo. Oči na oči, ne? Oči na oči. A líčka na líčka. No, Odpust si to. Nebo, ale. Já pak nechci banán. Má to se já udělám babičce. Pojď sem tím. Hele, to není sladký. Ještě slovo, já ti skočím na koleno. Ne, to nemám ráda. Já už bez banánu. Jako podáme si banána. Má to sem. Hele. No dej mi tam ten Počkej, a teďka, počkej. A teď se dívám. Babi, to je volný. Teďka budou závidět. Teďka budou závidět. A to prosím. No běž za nima do kuchyně. To je taky. To jsem mě, to už já dám za chvíli. Kraftivo se upraví. Ale, Šlehačku, chceš ještě jeden kousek? Ode mě jsi nechtěl? Já si vemu jeden. Já to držím jenom. Ne, já ti dám ještě jeden. Ne, Nebyl to je můj. lepší. No, podržete. Já už jsem měla. To máš do jiný tvářičky do druhý. Koule. Ukáž. Ne, máš tam hůlí, máš tam hůlí. Tam se vejdou dva kousky. Ale teď mi řekni, prosím, ty koukáš na tuhle z toho stranu, ty dáš na své. Ty myslíš, že... Mně stačí jen jeden. Jo? A já ti to zašlehačkuju. Ne, a jo, to už. Jo, to musí být zašlehačkovaný. Ne, drž mě ho. No, tam dostanu Držíš rozumíš, že něco držím má. Drž mu ho, ne? Ne, každý má tu poctu. Tak krása. To počkej, tak já ti přidám teda, aby si viděla. Člověk ji udělá pomyšlení a ono ti řekne... To hezký. Brácho, ale... No ne, tak já nevím, Neměli bychom si to... Jo, co je to? Je to tvůj, může být můj. Je můj. Je to se váš. Dej si na něj šlehačku. já si nechám zahrát písničku a to bude jako tango perverzo. To růže není banán. Tak to sní. Tak to sní. Víš jak? Brácho, jako musíme dát, ne ty vole. Tady jsou údajní zpěvačky, Holedbali se máš to spočítat. Máš to spočítaný. Holedbali se. Opět se No tak konec konců ty seš učitelka. Tanca. No. Ne.
Ne, bolely by vás nohy, ale No. Silný mladý kluky. jdou pro paní Karlovou. Aby po ní došli. Takže Honza s Járou. Honza s kým? S Járou teda asi. A nebo tadyhle s Honzikem. Honzou, paní Kádníkovou. Nazáda. Ne, nazáda, děláte tu kolikličku a ponesete to nemůže na ona říká, Jo. že Ale kouříme. Ne, to je roztančení. Po všech koutech rozpílí. Posílám ti smích. Dáte si... Nesmí, nic moc prašť. Já beru každý den 6 prášků. Prášku. A podívejte, jak pije, jak ochutná. Já na kyšle, protože mám 2 kyšle. Na tlak beru 1, protože mám 1 srdce. Kyčle vády, ale tak to bere 2 Pak prášky. beru ještě něco. Cholesterol mám. Cholesterol mám málo, tak beru 1 prášek. Tak to máš 2, 1, Ty neumíš počítat. A jedno máš na hlavu, aby ti to dobře myslelo. Já teda na cholesterol. Pozor, ať nesebeš. Kdo je? Řekněte, co chcete tančit? Není problém. Je taky. Už aspoň. To někdy bylo 50. To je 2 roky, no. 2 roky? Mladá holka, perspektivní mladá. Ne, hele, Alenka ještě nás bude No, to je celá Alenka. No, jsme ještě ne. A další arč a tak si jako to ale já nevím, 3/4 roku jsem byla na provádě. Potom se to došlo tak daleko, že jsme platili 2 za jednu. Za hodě bylo, to jsme zrovna narazili na pohodu. Jako já jsem měla akropolu a to kamarádka to dělala v tom kongresu a tam dělala prostě fáče, tam to bylo noc. A tak to je jasný. Jako? A jak jsi přijel? Třeba hrozně bylo, tak do toho nechci dát nějaký prostor. Paní Karinková, v tom případě já jsem viděl, já jsem to dělal na záznam. Sergej Kvěčtina.